Tak schválně, pojďme si pokecat momentálně o Šolci a Macronovi, protože Němci a Francouzi, nespolehliví spojenci, to je sice do nějaké míry pravda, nebudeme, nebudeme konkrétně řešit ani tenhle ten článek, chtěl bych spíš řešit to, jak se momentálně Macron chová, protože nevím, jestli jste to viděli, jo, ale Macron, Macron mlátí do boxacovacího pytla, což je, což jako víme, že to je prostě, to je epický, tohle je něco, co dokáže jenom největší frajer a největší světový vůdce, a dokáže prostě prostě mlátit do boxovacího pytle. A tady tohle, jestli něco nám ukazuje, takže prostě Macron je silný a Macron je schopný. Nebo asi pravděpodobně by nám to mělo ukazovat. Ne, tady je důležité, že teďka, teďka Macron jede docela, uh, docela drsnou jestřábří politiku. Jak, jak známe, tak se používají, používají ohledně zahraniční politiky dva tyhle ty termíny, kdy máte, kdy máte ty uh, hrdličky a střáby. Teďka nevím, jestli hrdličky se používají holubice možná. Holubice a jestřáby. A v podstatě, v podstatě jde o to, ty lidi, kteří říkají, že se mají drsně a prostě drtit všechno a ukázat nepřátelům, nepřátelům uh, síly, jako svoji sílu a že nehodláte prostě prostě tolerovat jakýkoliv jejich výpadky a tak dále, versus lidi, kteří říkají, hele, měli bychom se uklidnit a být, být hodný a krásný. No a teďka tady jde o to, že, že pan, pan, Macron se rozhodl přejít více z takového toho, že je lepší se s Ruskem usmířit a dělat nějaké, nějaké věci, že jo, přece jenom, přece jenom, Macron byl jeden z těch, co byl, co byl na telefonu s Putinem na začátku války docela dost a teďka přešel docela do, do rétoriky, která je mnohem drsnější, jo, protože už jenom kvůli tomu z věci, ze který, ze který se samozřejmě dělá, dělá ten ohromný mediální, mediální poprask a to je, když byl jako zeptaný za to, zdali by uh, ty francouzské síly někdy mohly být použitý na Ukrajině, tak řekl, já nevylučuju žádnou možnost. Jo, což je prostě jenom strategická, říká se tomu ta strategická nejistota, nebo jakože ne nejistota, ale prostě, že vytváříte, že v podstatě je to jenom jako říká: hele, nevím, nevím, co se stane. Pracujte s tím takhle. Je to, je to v podstatě kvůli tomu, aby, aby váš potenciální zase nepřítel, sok nebo tak nevěděl, co chcete udělat, no, protože to dává potenciálně nějakou sílu. Podobně jako například Ruská. Uh, Ruská federace na no tohle to má Medvěděva s jeho atomovkama, jo, který vždycky prostě, když se cokoliv stane, tak Medvěděv začne mluvit o atomovkách a o tom, jak mají mnoho atomovek a jak můžou mají super atomovky, které dokážou dělat tsunami a tak dále. Jo, tak to jsou v podstatě ty samý, ten, ten samej, uh, ta samá logika, jako tady tohleto. Takže tady, tady máte Což, což zase do nějaký míry, teďka Francie se snaží jet i trochu agresivnější, a tady o tomhle tom měl zhruba chvilku předtím, než jsem, začal, než jsem začal stream, tak udělal video William Spaniel ohledně, ohledně tady těchto těch problémů kolem. Já se toho úplně nechci dotýkat, ale udělal krásný video, zase doporučuji, kde vlastně mluvil, mluvil o tom, že do nějaký míry zase to že, to, že, si otevíráte, otevíráte hodně těch možností, je relativně levný, protože jenom říkáte, že to je možnost, nemusíte to udělat, to je ta důležitá věc, nemusíte to udělat, slova jsou levný a potenciálně to může nějak, nějakým způsobem jako ovlivňovat věci. Navíc my už jsme se bavili v minulosti ohledně toho, že, že když, když právě že vlastně Moskvě, nazvěme to, nebo Ruské federaci obecně, v politice trochu sedí, když oni můžou být ty, dělat ty šílený. Jo, to znamená, že, že Putin říká, že je prostě super racionální a že jenom jedná tak, jak by měl jednat a bla, bla, bla. ale Medvěděv prostě říká, rusáci jsou šílený a voh, naházíme všude atomovky. A že vlastně tohle je určitá politická strategie, kterou používal například Nixon, který v podstatě přišel do toho, kdy, kdy donutil Čínu aby přestala, se, přestala fušovat v podstatě do Větnamu, kde fušovali Spojené státy, tím stylem, že v podstatě měl podobnej, podobnou logiku toho, jako ha, možná hodí má jestli budete něco dělat. Takže ha, američani jsou šílený, Nixon je šílený, huu, takže cokoliv se může stát. Co, což je, se používá zase v, mezinárodní, v mezinárodních vztazích jako určitá, určitý způsob hry. Takže možná Macron trochu jede na tuhletu, na tuhletu vlnu, co udělá Francie? Těžko říct, co udělá Francie. Francie je šílená, může udělat cokoliv, takže. Haha, pracuj s tím. No. Ano, Trumpeta je ano, Trump, Trump má podobnou, pro, můžete říct, jako podobnou politiku v tom. Ovšem já jsem chtěl víc řešit toho Šolce a Macrona, protože to je docela, docela důležitý z toho důvodu, že uh, hlavně můžeme říct, že i na začátku, na začátku toho konfliktu a hlavně především s tím, že v Velká Británie už není v, v Evropské unii. Tak z, když se něco dělo v Evropě obecně, tak prostě existovala tahle typická trojka. Tahle trojka prostě velká Británie, Německo a Francie. A nějakým způsobem tyhle ty prostě měly svoje vlastní geopolitické zájmy a zároveň byly schopni nějakým způsobem teda jako se na něčem dohodnout nebo nesouhlasit, prostě měli nějaký konflikty a tak dále, ale v podstatě, když se něco dělo, vždycky jste mohli oslovit někoho. Nebyl tam nějaký přímý lídr, jestli někdo mohl být potenciálně nějaký jako lídr, tak by to mohl být samozřejmě viděný jako, jako německý lídr, protože Němci měli jako nejsilnější, ekonomiku z celé Evropské unie, takže ty byly v podstatě ty, co ovlivňovali, ty, co potenciálně Potenciálně tahali eura, takže mohli toho dost ovlivnit, mohli být i lídři, ale v těchto těch věcech byli vždycky Němci poněkud pasivnější ohledně válečných věcí a tak, že jak víme, prostě legendárně Němci, Němci velice, velice pacifický a velice, velice klidný. takže teďka v podstatě hlavně s výstupem, s výstupem Británie z, z Evropské unie, tak v podstatě najednou to začalo být mezi Francií a Německem. Takže Francie a Německo mohli mít, mít jinou, strategii pro Evropu a být viděný jako buď Francie nebo, nebo Německo, jako tý lídři těch tý Evropské unie. No a samozřejmě teďka jako během, během, té války na Ukrajině, tak Německo ačkoliv poskytuje jako největší, největší podporu rozhodně finanční, finanční i vlastně snad vojenskou jako ohledně, ohledně množství věcí, nebavíme se ohledně třeba Taurus nebo tak, ale prostě to, co, to, co posílá jako momentálně se zdá být jako hodně, pravda, neposílají ty velké věci, neposílají nějaké jako velké množství leopardů, neposílají Neposílají, uh, neposílají prostě obrovský ty. Ano, Rybíš zachytil můj sarkazmus. Dobrá práce. Rybíš dokázal poznat, že když říkám, že Němci jsou pacifističky a tak, tak jsem si dělal srandu z druhé světové války. Dobrá práce, Rybísku. No, dobrý, to je, to je tady místní proruský člověk. Tak, uh, ta důležitá, důležitá věc tady je, že... Uh, že... Uh, jak říkám, že tady byl prostě jako ohledně toho, kdo bude v podstatě, kdo povede Evropu, ale kvůli tomu, že Němci, uh, ačkoliv tu, tu, velkou, že poskytují tu velkou, uh, velkou, podporu, jak vojenskou, tak finanční, tak jako Francie, Francie se momentálně snaží, uh, snaží uh, víc do toho jít tím způsobem, že chtějí převzít tu roli toho vůdce té Evropské unie. Což je důležitý právě, zase spojuje se to trochu s tím z... Po, po, že se to spojuje trochu s, s, krásným to, s krásnou to, jak se tomu říká, sakra, že se to spojuje trochu s tím videem od teda Viléma Spaněla, který mluvil o tom, že vlastně Francie dlouhodobě jako je poněkud na to skeptická a je na to skeptická především kvůli tomu z jejich zkušenosti prostě z válečného období, kdy nebylo spolech na spojence, nebo jako že spojenci nakonec přijdou, ale to že nakonec přijdou je trošičku zbytečný. Jako když, když v tu chvíli jako jste jste potenciálně okupovaný a tak. Takže Francie je mnohem víc jako o tom, že by se nemělo tolik spoléhat na NATO a že by se spíš Evropa měla spojovat a dělat ty, tyhle ty věci a právě to je, ta, to je ten typ, to je ten typ krásné to krásné to Francie, kterou se momentálně snaží budovat v podstatě Macron. Že jeho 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 ten směr, který tady právě ukazuje i touhletou drsnou superfotkou, kterou tady jako míří na to, že je ten, že je ten silný jestřábý lídr, tak je, to, tak je to založený na tom, že v podstatě uh, chce ukázat, že oni jsou ty drsní, co jsou schopní vést tu Evropu potenciálně i v těch vojenských věcech, potenciálně prostě, když, když se na, na, druhou stranu se kouknete prostě na Německou, který nejsou ochotný poslat, poslat Taurus, Taurus střely. Což, uh, když budete sledovat samozřejmě německý vyjádření na německých, na německých, těch, nazveme to politických prostě diskuzích, tak tam si, z toho, tam si z toho hodně dělají v podstatě srandu přesně z toho, že Macron jako velice rád jako keca, velice rád ukazuje svoji sílu a tak dále a prostě tvrdí, že je nejdrsnější, ale že když se člověk koukne na čísla, když se skutečně teda koukneme na to, kdo pomáhá, kdo dělá ty věci, kdo skutečně teda něco se snaží s tou Evropou dělat a tak dále, tak jako vyhrává německá politika. Jakože Němci jsou ty, co tady vedou, Němci jsou ty, co dělají ty drsné věci a jako tady, tady v tomhle případě prostě uh, Francie se jenom drsně tváří. Což říkám, to je, to je německý názor na tu věc, neříkám, že to je ten správný názor, jenom říkám tak, jak, tak, jak na to nahlíže Němci, takže tady v tomhle případě Němci, Němci si dělají srandu z Macrona, že jako OK, tak teďka dělá ramena, dobře, ale to není nezbytně to, co, to, co můžeme od něj očekávat. Ta další věc je, že v současné chvíli, v chvíli Macron uh, prejže ta, jeho, politika, on samozřejmě nemůže být zvolen znovu prezidentem, ale stále, má mnoho politických spojenců jako ve Francii, že stran, který ho spíš jako zastupuje, který momentálně nejsou úplně v nejlepší situaci do evropských voleb a to znamená, že v podstatě zase tenhle ten image a z největší pravděpodobností i tyhle ty fotky a tyhle ty prezentace a možná do nějaký míry to popichování se se Šolcem jsou právě i kvůli nadcházícím evropským volbám, kdy vlastně v rámci těch nadcházejících evropských voleb, tak on chce získat některý ty voliče, který by ho viděli jako by slabšího. to znamená, že není to o tom, že samozřejmě nikdy nezíská ty, ty voliče, který by chtěli, který se dožadují skončení, skončení, podpory Ukrajiny, ty samozřejmě nedostane, ale možná by byl schopný natáhnout ty voliče, který jsou pro nějaký drsnější, drsnější akce a tohle je, tohleto je v podstatě jenom, jenom směr Směr, směr, na tohleto. Takže tady s největší pravděpodobností to, co dělají ty, ty, ty věci, které momentálně můžeme vidět, ty věci, které momentálně můžeme vidět od Macrona, tak se zdá, že to je víc signály a více jako samozřejmě budování nějaký francouzský pozice a budování nějakého francouzského potenciálního makronovského odkazu, než že, by to, že bychom to měli brát jako specificky konkrétní, konkrétní tahy, pokud to skutečně nepodpoří něčím dalším. Jo, protože to je to, co od nich vlastně se, se očekává. Tak jako dodejte více techniky, nebo skutečně něco udělejte, nebo dodejte třeba letadla, nebo tak. Jako prostě udělejte nějakou tu věc, která jako skutečně ukáže tu jako větší širší podporu, že jste teda ty, ty vůdci, že tady v tomto teda budete vést Evropu. A není to jenom o tom, že prostě Macron bude teda boxovat, uh, boxovat s boxovacím pytlem a tím se ukazovat jako super drsný. Uh, takže, takže říkám teďka, teďka Macron až uh, Scholz mají tady v tomto uh, uh, nazveme to, oni mají samozřejmě konflikt s tím, že vidí. Uh, to vůdcovství v rámci v rámci Evropy obecně vidějí viděj trochu složitějíc, ale teďka ještě v, v s, s těma nadcházejícíma evropskými volbami, tak můžeme očekávat, že některé ty, ty tahy, některé ty, ty gesta budou spíš pro to vnitřní, vnitřní publikum, teda prostě francouzský, francouzský obyvatel, který na to mají koukat. A jenom my se na to budeme koukat tím způsobem, že uh, nám to bude akorát připadat divný a nebudeme, nebudeme chápat, proč se to děje, když budeme ignorovat, že to není pro nás. Nebo protože není. Takže tak.